Tak já bych vám ještě řekla pár slov mimo to moje představování knihy Arteterapie od individuální zkušenosti ke kolektivním souvislostem. Sice to souvisí s tou knihou, ale teď nebudu představovat tu knihu. Nýbrž trošku se vrátím k recenzím. Na ty moje videa kouká opravdu tristní počet lidí. A nevím, jestli se to zlepší. Jo. Já mám takový nápad marketingový, že toho budu dělat kvanta, čímž budu jakoby nechávat za sebou stopy a jakoby hodně, tak si říkám, že pak o to někdo zakopne a třeba ho to prostě přivede k nějakému tomu pořadu, kdyby se něco víc o té mojí práci dozvěděl a ponouklo by ho to k tomu, aby si koupil tu knížku. Ale teď k těm recenzím. Dostala jsem od jedné divačky nebo ženy, která poslouchala jeden z těch mých pořadů, že bych chtěla jako vědět tu recenzi nebo znát tu recenzi toho profesora Zbyňka Vybírala, takového obávaného profesora psychologie, který je považován za hodně kritického. No a já jsem jí to teda poslala a ona říká, že bych to taky mohla přečíst v těch svých pořadech. No a já jsem teda na to jakoby nemám, jo, protože ty recenze samozřejmě, kterých mně přišlo pár, jsou fantastický, tak jako číst to znamená prostě si šolíchat to svoje ego a to já prostě na to nedám. Jsou lidi, kteří říkám, vykašli se na lidi, co si budou myslet, prostě jdi do toho asertivně a rvi jim to do té hlavy. Tak to prosím vás možná je jako průchodní, nebo se tak lidi chovají v těch mladších generacích. My jsme takhle nebyli vychovaní a pro mě to je jakoby zásadní problém se takovým způsobem prezentovat. Ale o co bych docela ráda poprosila, což už se možná ovšem nestane, protože takový ty základní úžasné recenze už mi přišly a jsou přečtení na mých stránkách www.labea.cz. Ale kdyby náhodou se si ještě někdo tu knížku koupil a líbila se vám a měli jste potřebu k ní něco napsat, samozřejmě by to mělo být něco pozitivního, tak by bylo úžasné napsat to tam, kde jste tu knihu koupili. Já jsem si totiž všimla, že tady u nás v Česku není zvykem napsat recenzi tam, kde si člověk tu knihu koupil. A uvědomila jsem si, že já si hodně kupuju nauční literatury v cizině. Taky často second hand, ale různě. A většinou vždycky jdu nejdřív na Amazon prostě a čtu recenze. A uvědomila jsem si, že kdybych jako ty recenze tam nebyly, a já jdu ještě po knihách, které mají 5 hvězdiček, jo. Takže když tohle tam chybí a když tam není žádná recenze, tak já jako se tou knihou nezabývám. A teď jsem si uvědomila, že já u mojí knihy, který musím říct, že k dnešnímu dni od srpna se jich prodalo necelých 500, což možná na neznámého autora nebo autorku a jako téma, který rozhodně není žádný mainstream, tak si myslím, že to není úplně špatný, ale samozřejmě bych potřebovala prodat víc a byla bych ráda, kdybych si prodala víc. A sice ne, že bych na tom jakkoliv zbohatla, ale aby se ty myšlenky prostě šířily do jakoby maximální počet lidí, aby se s nimi mohl seznámit. Znovu podotýkám, nejsou to myšlenky moje, ale v té knize spousta, 119 odkazů, skutečně, jako bych řekla, perel z oblasti populárně naučné literatury. Takže pokud se někomu podaří si tu knihu koupit, rozhodne se pro ní, koupí si ji a bude nadšenej z ní, anebo celkově z těch, nebo z některých těch jejich pasáží. Prosím vás, napište to do těch recenzí.
Já jsem našla jedinou jakoby odezvu, jedinou reakci. A sice někde na internetu, nevím, v jakém je to knihkupectví, je 1 hvězdička. Jo. To je celkem jasný, že ten někdo mě chtěl uškodit, což se mu tak jako zase úplně snadno nepodaří, to zase jako tomu nepropadnou nikdy. Ale fakt je ten, že kdyby byly nějaký jako trošku to rozebrat na těch stránkách těch knihkupectví, kde si to člověk kupuje, tak by to hodně pomohlo, protože dlužno říct, že k těm mým webovým stránkám se člověk jen tak nedostane. To mě hned tak nenajde. Jako najde mě, ale je to složitější hledání, protože to nejsou žádné stránky, kde si můžete něco koupit a taky já je asi vůbec neumím propagovat, ani to nedělám a hlavně ani nemám na to, abych jako ty věci propagovala komerčně. Takže ještě jednou vám budu vděčná, když byste o té knize napsali něco tam někam, aby se k tomu dostali i ostatní lidi a třeba je to inspirovalo k tomu si tu knihu koupit. Tak děkuju vám za pochopení. A příště.